Velkoměsto, jak ovlivňuje naší planetu? Představte si dámský jehlový podpatek, který budově tlačí na zem a tento tlak je 25x větší než váha obrovského slona. Velkoměsta jsou jako nové hory, které náhle vyrostly, mění větrnou růžici, přirozené atmosférické proudy a pohyb podzemních vod. Města otravují vše kolem svými odpadky, kanalizací a plyny, ale to není to nejnebezpečnější. Existuje takový jev, jako je izostáza. Každá hora má takzvané kořeny, které vyrovnávají tlak na litosféru, ale města jsou o takový polštář ochuzena. Ve 20. století jsme postavili první mrakodrapy a najednou se vytvořilo mohutné zatížení desek. V blízkosti měst se nachází vodní nádrže a infrastruktura, která mají rovněž obrovskou váhu a mají vliv na planetu. Budový tlak velkoměst na Zemi narušuje její rytmus a rovnováhu. Jen pro pochopení, hmotnost Moskvy je 300 milionů tun, New Yorku 650 milionů tun, Tokia 900 milionů tun. A to nepočítáme nábytek, zvířata, kanalizační potrubí a mnoho dalšího. Váha megaměst neustále roste v důsledku přílivu lidí a neustálé výstavby bytů pro ně. To vše vytváří ohromnou budovou zátěž na litosférické desky, zvětšuje jejich nestabilitu a zvyšuje riziko vzniku zlomů zemské kůře. A to právě v místech nahromadění lidí. Co se stane, pokud se bude velmi dlouho tlačit na jeden bod na těle? Povede to k narušení cirkulace krve a jako důsledek ke vzniku rán a zánětů. Tak co to děláme se Zemí? Ale i to není všechno. Koncentrace výškových budov, cest a betonových povrchů vede ke vzniku složitých režimů deště, větru, tepla a zhoršení kvality ovzduší. Tvrdé povrchy mají vliv na intenzitu vodního toku a zvětšují riziko vzniku povodní. Mění se složení půdy a proudění podzemních vod. Uspořádání budov v jedné linii vede ke vzniku lokálních větrných tunelů. Silniční a průmyslové exhalace jemných částic způsobují zhoršení kvality ovzduší. Efekt lokálního přehřívání ve městech zvětšuje teplotu o 5 až 10 stupňů Celsia, což zesiluje účinky vln tepla. Všichni dobře chápeme, nakolik je nestabilní životní prostředí ve velkých městech, navzdory vysoké úrovni komfortu. Na zničení města stačí, aby bylo na několik týdnů připraveno o vodu. O zbytek se postará epidemie. V případě blížících se kataklizmat je nevyhnutelná energetická krize a následná absence tepla, světla, spojení, zastavení dopravy napájené energií, městských komunálních služeb a tak dále. Takže při současném vývoji událostí jsou velkoměsta časovaná bomba, smrtící past pro miliardy lidí. Dnes na planetě existuje 36 velkoměst a jejich počet neustále roste. Jen si představte, na 1% povrchu Země žije polovina obyvatel planety. K čemu to může vést? Postavili jsme pro sebe mnoho spotřebitelských mravenišť ze skla a betonu, která ničí naší planetu. Mění její rovnováhu, budově protlačují její povrch. Nebrali jsme ohled na Zemi, velmi brzy ona nebude brát ohled na nás.